v posledním filmovém díle chybí několik věcí, které čtenáři dobře znají. Pro ty, co knihu nikdy nečetli nebo do jejich stránek koukali už dávno, je tohleto video. Podíváme se totiž na několik momentů, které ve filmu nejsou vůbec, nebo jsou scény výrazně upraveny oproti knižní předloze. Samozřejmě, že v posledních dvou dílech je takových momentů méně než dříve, jelikož se filmaři snažili nevynechat žádné důležité informace. Přesto nebyl takový problém najít 7 momentů, které z filmu Harry Potter a relikvie smrti část 2 neznáte. Smrti jet na obtíž. Když se hlavní trojice společně s Gribhookem vypravila na Příčnou ulici, kde měli v úmyslu proniknout do Gringotovy banky, narazila na jistou komplikaci. Do banky se totiž nevypravili sami, ale následoval je jiný smrtijet, Travers. Na něj narazili náhodou, on se však okamžitě zapojil do konverzace s falešnou Bellatrix, a to i proto, že byl překvapený, že ji po fiasku v Malfoyově sídle vidí někde jen tak na ulici. Všichni, kdo dovolili, aby Harry unikl, měli být potrestáni a mít v podstatě domácí vězení. Travers měl však krom vlezlých dotazů i společnou cestu do banky. U vchodu navíc všechny čekala kontrola od ochranky, kterou překonali díky matoucím kouzlům použitých na zaměstnance. Uvnitř už se však schylovalo k odhalení, a to v momentě, kdy si skřetové vyžádali hůlku Bellatrix. Bylo totiž známo, že o svou starou přišla, když ji právě sebrala Hermiona. Harry naštěstí stačil na skřeta za přepážkou použít kletbu Imperius, čímž zajistil, že tvrdil, jakou novou a krásnou hůlku si Bellatrix pořídila. To však vzbudilo podezření v Traversovi, který okamžitě začal vyzvídat, kdo by mohl pro ní hůlku vyrobit. Proto Harry použil Imperio i na něj a poté, co se dostali do chodeb vedoucích trezorům, ho poslal, aby se někam schoval a dále je neobtěžoval. Když Traverse opouštěli, právě se pokoušel vecpat do jakési pukliny ve skále. Další události v bance už jsou pak téměř stejné s těmi, které jsme viděli ve filmu. Ariana Brumbálová. Obraz této mladé dívky ve filmu uvidíme, když pomocí něj trojice pronikne do bradavic. Chodba za ním totiž vedla do komnaty nejvyšší potřeby. Už se však nedozvíme, že jde o obraz Albusovy a Aberfortovy sestry Ariany. Její osud také velmi souvisí s něčím, co Rita Holoubková označila za život a lži Albuse Brumbála. Hostinský od prasečí hlavy se jim nakonec ale rozhodl odhalit, co se v jejich minulosti stalo a ovlivnilo celý život rodiny. Jen doplním, že tato scéna byla natočena, je možné ji dohledat, ovšem do běžné verze filmu nebyla zařazena. Ariana v mládí zakusila hodně. Když byla ještě malá a teprve objevovala kouzelné schopnosti, zahledli ji přitom mudlovští chlapci z vesnice. Jelikož jim nebyla schopná vysvětlit, jak to dělá, a zřejmě jim prostě naháněla strach, rozhodli se jí dát na pamětnou a bohužel to přehnali. Ariana se od té doby kouzel bála a nechtěla je používat. Nemohla se od nich ale odpoutat a někdy z ní doslova tryskali a byla nebezpečná svému okolí. Její otec Percival se vypravil za chlapci, aby se pomstil, a za jejich napadení skončil v Azkabanu, kde později zemřel. V péči o Arianu tak pokračovala její matka a Aberfort. Albus si své rodiny příliš nevšímal, zavíral se do ložnice, dopisoval si s věhlasnými kouzelníky z celého světa, ale své příbuzné zanedbával. Když se pak po konci studia chystal na cestu kolem světa s přítelem Elfiasem Dožetem, přišla mu sovou strašlivá zpráva. Jeho matka Kendra zemřela. Nedokázala si jednoho dne poradit s Arianním záchvatem a stálo jí to život. Albus se tedy rozhodl starat o sestru sám. Aberfort byl sice ochotný odejít z bradavic a věnovat se péči o ní, Albus ale trval na tom, že školu musí dokončit. Albusovi se však příčilo, jak mrhá svým talentem, a proto pro něj bylo obrovským potěšením, když se v Godrikově dole objevil příbuzný Batildy Bagshotové, Gellert Grindelwald. Okamžitě se spřátelili a časem začali spřádat plány. Pro vyšší dobro, podrobit si mudly, a to i za pomoci relikví smrtí, po kterých pátrali. Zanedbával však přitom oba své sourozence. Když Aberfort jednoho dne nevydržel napětí a rozhodl se si to s bratrem a Grindelwaldem vyříkat, strhla se mela. Aberfort křičel na oba, že nemůžou cestovat po světě s Arianou, kterou chtěli vzít sebou, a v plánu měli skrývat ji pod neviditelným pláštěm, který toužili najít. To všechno nechtěl Albus a už vůbec ne Grindelwald slyšet. Všichni nakonec vytáhli hůlky a kouzlo letala po celé místnosti, do které se přimotala i Ariana. Tu jedno kouzlo zasáhlo a stálo jí to život. Dodnes nikdo z nich neví, kdo to kouzlo vyslal, a asi se to ani nikdy nechtěli dozvědět. Průzkum a evakuace bradavic. Poté, co Harry, Ron a Hermiona proniknou do bradavic, z prvotního nadšení se stalo zklamání. Harry v bradavicích chce jen něco najít a opět zmizet. A nepomůže jim zbavit se Snape a Kerouvových? To většina studentů v přeměněné komnatě nejvyšší potřeby nesla nelibě, ale nakonec chtěli Harrymu pomoci.
ten se rozhodl začít pátrat po stopách Vitálu v Havraspárské věži, do které vyrazil s Lenkou. Ve filmu se do tohoto místa nepodíváme, ale v knize ho Harry opravdu navštíví. Prvé ale museli do věže projít přes dveře a klepadlo s orlem, které jim položilo otázku, jež museli zodpovědět, aby vůbec mohli dál. Havraspár totiž neměl ke vstupu určené heslo, ale tímto procesem se měli studenti neustále učit. Když však do věže pronikl, zjistil nejen to, že jde o velmi vzdušnou a hezkou místnost ozdobenou bystou rouveny z Havraspáru s diadémem na hlavě, ale že se v ní nachází i Alekta Keroubová, smrtětka, která okamžitě přivolala pána zla. I když ji dokázali zneškodnit, bylo pozdě a Voldemort věděl, že je v hradu. Její bratr Amicus pak okamžitě chtěl vyrazit za ní do věže, kam mu nakonec pomohla profesorka McGonagallová, protože on sám otázku nebyl schopný překonat. Když však ve zlosti na profesorku plivnul, poté co se s ním přela o tom, že chce vinu za přivolání pána zla hodit na studenty, ho Harry v zlosti zasáhl kouzlem Cruciatus a poté vše své ředitelce koleje vysvětlil. Teď se posuneme o trochu dál, tenhle bod jsem udělal trošku ze široka. Další události do útěku Snape jsou totiž víceméně stejné ve filmu i knize. Poté, co Snape uprchnul, se ale museli učitelé a studenti rozhodnout, co dál. McGonagallová nařídila evakuaci, kterou ve filmu neuvidíte. Všechny, kdo byli mladší 17 let nebo ve škole nechtěli zůstat jako obránci, tudíž posílali skrze komnatu nejvyšší potřeby do Prasinek, odkud se přemisťovali. Druhým směrem pak mířili členové řádu, aby se do bitvy zapojili. Příběh šedé dámy. Harry už byl téměř přesvědčený, že Vitálem je diadém, ale jak zjistit, kde se nachází? Vždyť ho nikdo v živoucí paměti neviděl. V živoucí paměti? V ten moment mu to došlo a s pomocí skoro bezhlavého Nika vyhledal šedou dámu. Ta mu zprvu odmítala pomoci, ale pak se rozmluvila. Byla to ona, kdo ukradla diadém své matce. Helena, tak znělo její skutečné jméno, totiž záviděla matce rouveně slávu a rozhodla se jí připravit o její nejcennější poklad. Uprchla do Albánie, kam se jí vydal hledat krvavý baron. Rouvena ho za ní vyslala, aby se stačila s dcerou před smrtí usmířit. Baron byl Heleniným nápadníkem a měl tak svůj zájem na tom, aby se vrátila do Bradavic. Když ji uprostřed hlubokého lesa našel, skryla diadem do vykotlaného stromu a se svým potenciálním nastávajícím se pustila do hádky. Baron byl prchlivý, rozčílil se a ve vzteku ji probodnul a usmrtil. Když si uvědomil, co udělal, stejným mečem spáchal sebevraždu a proto jeho duch i po smrti chodí v řetězech jako trest za jeho nejhorší čin. Tento příběh šedá dáma jen tak nikomu nevypověděla. Před Harrym tu byl ale ještě jeden student, který ho slyšel. Myslel jsem, že mi rozumí, štkal ducha v Raspárské věži. A asi tomu tak i bylo. Tom Riddle pochopitelně znal pocit, kdy chtěl vlastnit něco, na co absolutně neměl nárok, ale toužil potom. A informací od šedé dámy také patřičně využil. Když se do Albánie vypravil, vykotlaný strom našel a získal další vzácných předmětů do své državy. Chroptící chýše. V průběhu bitvy se Voldemort potřebuje setkat se Snapem. Ovšem neudělal to v loděnici jako ve filmu, v knize k tomu využil chroptící chýši v Prasinkách. Harry se tam pod neviditelným pláštěm vypravil skrze chodbu pod vrbou mlátičkou a byl tak svědkem podobných událostí jako ve filmu. Voldemort si Snape nechal zavolat, jelikož se domníval, že ho musí zabít, aby si plně podrobil bezovou hůlku. Byl v tu dobu už velmi opatrný na hada Nagini, kterého uzamknul do jakési blištící koule, aby byl v bezpečí jako jeho poslední Vitál. Snape neustále žádal, aby mohl vyhledat Harryho Pottera. Toto byl totiž moment, kdy mu měl vše prozradit a dovést ho ke konci jeho a Brumbálova plánu. Voldemort o tom ale nechtěl ani slyšet. Postupně se Snape vyptával tak, až jemu samotnému došlo, k čemu se schyluje. Neměl tomu ale jak zabránit. Voldemort mávnutím hůlky vyslal kouli s hadem ke svému služebníkovi, kterého had několikrát kousnul tak, že silně krvácel. Pán zla mu však utrpení neulehčil a nechal se Severuse ležet na zemi a pomalu z ní odcházet život. Harry ani nevěděl proč, ale rozhodl se k umírajícímu přijít a ten mu předal své vzpomínky, které si musí prohlédnout. Máš její oči, byla poslední slova, která od tohoto statečného muže slyšel. Snapeovy vzpomínky. Z velké části se tato část filmu shoduje s knižní předlohou. I tak jsem se ale rozhodl vzpomínky Severuse Snape zmínit, protože přeci jen část z nich byla vynechána. Bylo to z pochopitelných důvodů, zas tak významné pro příběh nejsou, ale pro nás všechny jsou zajímavé a pokud o nich nevíte, třeba vás překvapí. Když se Harry ponoří do myslánky, uvidí dvě děvčata, Lily a Petuny, kdy mladší z nich používá kouzla a tu starší to děsí. Najednou se však objeví i chlapec, kterého se Petuny bojí, ale Lily se s ním dá do řeči a on jí začne vysvětlovat spoustu věcí o kouzelnickém světě. V dalších vzpomínkách Harry sleduje, jak jí vypráví o Azkabanu, kouzelnických zvících, ale i o dětech z mudlovských rodin.
u kterých tvrdí, že jsou stejné jako všichni ostatní kouzelníci, i když v budoucnosti na to nahlíží jinak. Je také svědkem toho, jak Petunie z bázní, ale také s touhou mít stejné nadání jako Lily, dvojici několikrát sleduje, dozví se o tom, že jeho teta psala dopis Brumbálovi, jestli by do školy nemohla taky, a spatřuje nepříjemný incident, když se Petunie dozví, že její poštu četli. Tím se také sestry víc a víc odcizovaly. Dále následuje setkání s Jamesem Potterem, Siriusem a dalšími ve vlaku, kterým Snape rozhodně nepadnul do oka. I po zařazování, kde Snape skončí v jiné koleji než Lily, si ke zmíněné partě zpočátku oba budují antipatie. Ale postupem času ve škole je to právě Snape, jehož inklinace k černé magii způsobí, že se s Lily začne hádat a jednou jí dokonce urazí výrazem mudlovská šmejdka, což mu později Lily není ochotna odpustit i proto, že ví, jak temnou cestou se Severus ubírá. Pak už vidíme dospělého Snape'a, který stejně jako ve filmu žádá Brumbála, aby Potterovi ukryl a ochránil je, když tedy nepřesvědčil pána zla, aby ušetřil jeho lásku. A následuje i ta vzpomínka, kde Snape přislíbí, že Harry ho bude chránit, zůstane dvojitým agentem a že Brumbál nikdy neprozradí, co je v jeho jádru nejlepšího. Následují další vzpomínky. Snape popisuje Harryho vlastnosti, které zjistil po Jamesovi, následuje rozhovor o Quirrellovi, na kterého má dávat Severus pozor. Náhle se scéna mění a Harry vidí, jak Snape popisuje Brumbálovi znamení zla, které během turnaje tří kouzelníků sílí. Snape však nehodlá utéct jako Karkarov a Brumbál míní, že u některých studentů zřejmě k zařazování přistoupili příliš brzy. To v Severusově obličeji vykouzlí překvapivý výraz. A jsme zase v Brumbálově pracovně, kdy Snape leje Brumbálovi do krku lektvar, kterým ho alespoň prozatím ochraňuje před účinkami kletby v prstenu. Nechybí ani další vzpomínka, kde se Brumbál se Snapem dohodnou, že nemohou nechat mladého Malfoje nesplnit úkol a že Brumbála musí zabít Severus. Také pak spatřuje, jak Brumbál učiteli lektvaru a v tu dobu vlastně obrany proti černé magii vysvětlí, jak to je s Harryho údělem a že v pravý moment musí zemřít. Tehdy také Snape vyčaruje svého patrona a následuje jeho památná věta navždycky. Dále pak uvidí i dokončování plánu po Brumbálově smrti, kdy Snape vnukne nápad na přesun Harryho do Mundungusovy hlavy, dále jak se účastní pronásledování sedmi Potterů a omylem zasáhne kouzlem George Weasleyho a připraví ho o ucho, jak později spoza Brumbálova portrétu vytahuje meč Godricka Nebelvíra a jak se od Phineasa Nigeluse Blacka na obraze v ředitelně dozvídá, kam ho musí zanést a nechat Harryho, aby ho získal. Pak se obraz rozplyne a Harry konečně se všemi potřebnými informacemi stojí před svým osudem, přestože se cítí tak, jako by Snape teprve teď opustil pracovnu, což před chvíli viděl v myslánce. Poslední souboj. Závěrečný duel mezi Harrym a Voldemortem byl pro mě ve filmu vždycky velkým zklamáním. Nesnad, že by scéna vypadala špatně, nebo málo epicky, ale prostě je o tolik horší než v knize. Souboj se totiž neodehraje na nádvoří a už vůbec ne tak, že by mu nikdo nebyl přítomný. V knižní předloze se totiž dva rivalové potkají uprostřed velké síně, kde předtím Voldemort odrážel útoky trojice Kratiknot, Křiklan, McGonagallová a byl třeba i přímým svědkem pádu své nejvěrnější služebnice Bellatrix. Harry tak vystoupí proti Voldemortovi před zraky mnoha lidí a vede s ním krátký rozhovor, ve kterém se mu snaží dát poslední šanci, aby se zachránil před smrtí. Vysvětlí mu, že většina jeho plánů nevyšla jak chtěl, že Snape byl celou dobu na Brumbálově straně, že udělal opět stejnou chybu a pokusil se zabít Harryho, který se obětoval pro všechny obránce Bradavic, na které teď Voldemort není schopen seslat smrtící kletbu a že bezová hůlka, kterou třímá v ruce, mu ve skutečnosti nepatří, protože jeho pravého pána, draka Malfoje, přemohl Harry a ne on pán zla. Voldemort však vše považoval za náhody, byl přesvědčen o své moci a nakonec se rozhodl kouzlo Avada Kedavra vyslat. Harryho Expelliarmus však odrazilo proti sesílateli a ten pak padnul k zemi mrtvý. Ano, slyšíte dobře. Ve filmu se totiž Voldemort rozpadne na prach jako nějaká nadpřirozená bytost. A to je věc, která mě na této scéně ve filmu vadí nejvíc. Voldemort totiž zemřel jako obyčejný člověk. Jeho tělo zůstalo na zemi velké síně a bylo odneseno daleko od ostatních padlých. I přes svou posedlost nesmrtelností tedy dopadl jako každý jiný člověk, kterého jednou opustí život a jeho tělo zetleje. A to mělo být hlavní poselství jeho neslavného konce. Doufám, že tohle video má konec trochu slavnější a že se vám líbilo. Pokud ano, rozhodně nezapomeňte dát like a případně odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. Pro mě je tohle trošičku emotivní, protože právě uzavírám sérii, kterou jsem vlastně tvořil asi 4 roky na tomhle kanále a každý film už tady má 7 momentů, které z něho nemůžete znát. Nechám ukápnout slzičku a budu se na vás těšit u nějakého příštího videa.